Ahoj, já jsem Maki a vítám se u dalšího, vlastně čtvrtýho, myslím, jo. Dílu u Magicraftu s Vendou. Oh, dobrý den. A jak jsem říkala u Vendy, už jsem trošku začala, je to teda zatím vůbec nic moc, moc se mi to tady nelíbí, možná to trošku zuším, že to je taková jako moc velký vrata, no to je jedno. Vrata. Od 100 doly. Jo, takže to asi zmenším trochu ten vchod, to bude možná vypadat, aby to bylo jako taková krychlička, jak to uvidíme, no. Necháme se překvapit a jinak, jak se vám líbí krásný dřevo, že tohle jsme chtěli a tohle. A ještě jsem udělala vlastně tohleto, což je stále toho modrýho, světlýho nebo tmavýho stromu. Vypadá fakt hustě. Jo. Má hezky. Dobře, já jsem to tam jen tak nechávala, dobře. Dobře. Ty už nemáš místo, aha. Nemám, no. Já něco vám tady ukážu, jo. Já jsem tady teďko tak trošičku šel sbírat jako nějaký ovoce a takhle a no nazbíral jsem toho celkem dost, takže Maki, dala bys jsi elderberries, dragon fruit. Hele, to máš pode mě, jo. Já vím. Nějaký pomegranate, cinnamon, to je, má z kořice, tamarind, banán, kokos, třeba i vajíčka, že jo, papáju, antlers, cashew, tady máš den. Co to je, jaký ten ořech? Almond. No. Já teď nevím to slovo český boha. Ježišmarja, já jsem dement. Co je? No já nevím, jak se jmenuje. No to ještě jedno. No dobře, a měla venison, fíky. Ne, už mi to nedávej, já už to nemám kam dávat. No já taky ne. Už mám plnou čestku i tu svoji. No, takže mám toho opravdu hodně. Okej. Okay. No, jinak dneska už nikam jako nebudeme nějak extra nějak putovat, že jo, aby jsme se ještě neztratili, to si necháme až na příště, ale chceme se podívat do země. Nezemě. Cože? Země, nezemě. Jo, no, ale jako jenom pod nás. Jo. Vendá řekla, že tady je nějaká kejvka. No, nevím, jestli tady nějaká kejvka, ale tak vím, neříkal. Že na tu kejvku na 100% budeme potřebovat spoustu těch torček, že jo? Protože si pamatuješ, že to tam je přece hrozně je hnusný. Je pravda, já jsem všechny svý torčky ale vypotřebovala. Hele, mám mango. Tady je, prosím tě, tady je uhlí. Jo, doberem. Paráda. Jako budeme muset nějak vymyslet to, aby jsme teda nějak lépe viděli v té temnotě tam dole, protože zatím to teda nevím, jak by se to dalo jako nějak extra vyřešit, aby jsme teda mohli tam lépe vidět teda, docela dost mi to teda štve, no. Tak jo, jinak můžem. Docela bych udělal ještě jednu věc, aby jsme si promazali ještě ty smrti, protože já jich tam měl milion, jo. Já jsem si už teďko tady nastavoval i home, takže můžeme se ještě tak portovat na home, jo. Takže už tam nic nemám, měla jsem nám 4. Tak, máš torčky? Mám jich 24. A všechno uhlí jsi spotřebovala? Jo, jedno ještě mám teda navíc, no. No dobře, tak jo. Tak asi jdem, no, tak jdeme schválně, bo chceš se kopat? Asi mi to je jedno. Protože zatím o žádný jako kejvce přímo určitý nevím. Hele, tak si tady někde, je, tam je zase to modrý. Tak si tady někde vykop nějakou svoji džuznu, kam budeme chodit. No, tak můžeme klidně tady, počkej, se to tady, nějaký jako baráček. Ne, moc daleko, prosím. Jakže moc tady daleko? Tady pak udělám hezký schody. Hm. Jak moc daleko? No, jako ne moc daleko, aby jsme to měli jako blízko. Jo, takhle, no tak, hele, tak rovnou tady, když máme jakože dva. Nechceš lopatku? Tu nemám. Dobrý, děkuju. Hele, máme tady i sůl. Sůl? No, tady dole je sůl. Aha. Tady spoustu nových věcí tady teda koukám, jako musím říct, že je docela jako zajímavé toto. Ta sůl byla i v minulý sérii. Fakt? Jo. Už to ani nevím. Bože. Nevadí. Hele, zatím světlo je. No, protože je den překvapivě. Myslím jako dole tady, jo. Vždyť ještě dole není, ale slyším pavouky. Já taky. Nejsou náhodou tam, jako jak jsme tam byli, no... Myslím si, že tam je spawner pod tím, protože když si kudeš na mapku, tak přesně tam, kde jsme my, tak je nějak moc červeno. Je to pravda teda, no. Jinak ale teďko, když si dala torčku, tak není zas taková jako tma jako předtím. Já vím, že jak jsme vyšli prostě do té kejvky, tak instantně nás tam pohltila temnota. Aha, tak tam dole už bude temnota, Maki. Jo. Koukej na to. Vidíš to, jak tam je temno. Černo, no. To bude šílený. Proč tam je taková temnota? Nevím. Uděláme to nějak, že bychom si udělali schody? Počkej, tady vidíš na stranu, že bychom si mohli udělat schody, jo?
Tak. Tady tudy. Dobrý. A pomalu ale dolů. Dobře, dobře. Já zase nechci spadnout. Já, my tady my máme ten. Co? Vidíš tamhle koleje? A jo? To už jsem mega dlouho, a ty houby chci. No nic, dlouho jsem už tady jako v tomhle tom nebyla. Ty jsou dobrý, glowing mushrooms se jmenujou. Tyže, to je temný jak hovado v tomhle odpeku. No a tam je zase něco modrýho, vidíš to tam? Nějaký krystal asi možná. To vypadá, tam jsou taky svítící krystaly nějaký, no. Hustý. Žež má těch zvuků nových. Mushroom, to je hustý. Maky, to je hnus. No nic, kudy jdem. Musíš jít první, já budu mít meč, ale musíš jít první, protože já nemám torčky, že jo. Kdyby aspoň ta torčka, když ji máš v ruce, že by dávala světlo nějaký jako bonusový, ne. Jo, tam jsou pavouci, proto jsme je slyšeli. No, ono jako, jestli to teda je ten zapomenutý ten mine, což teda jako většinou bývá, nebo co jsem no, tak jasný, viděl, je to ono. Tak tady budou ty poison pavouci, to jo, není moc dobrý. Jo, ty tady dobrý. Ještě teda, ty jsem neviděla, viděla jsem klasický pavouky smrňavejma. Smrňouskama? Ano, to jsem chtěla já přesně říct. Hele, uhlí. No, já ho zrovna beru. Jo, nevidím, že bys ho bral. Já si teďku dělám ty točky. Aha. Tak, aspoň bych nějaký měl u sebe, víš. Mhm. Tak, 33 jich mám. Jo, a to jsem ještě chtěl udělat to se o to úplně zapomněl. Máš pak i tu knížku? No. No tak ji otevři. A můžeme si dát nějakou klásu v téhletý hře. A co chceš ty? No já nevím, vůbec artista, vůbec to nevím, co je. Jo, že můžeš mít, že můžeš lépe vypejkat a takhle. Lumberjack, to je samozřejmě, že můžeš lépe jako asi sekat sekerou. No jasný. Zealot. Jo, to je lepší na boj. Miner, tak to je, že můžeš jako lépe asi minovat. No jasný, klasika. Spelunker a archeologist, to ta samý. Pak nějaký scout, warrior, no prostě vyber si něco z toho. Dobře, něco si vyberu. Já právě vůbec, já si dám asi toho warriora. Ať mám jako lepší, jo, počkej, ty potom máš takovýhle jako nějaký ještě tam speciální ty... Co? Úkoly díky tomu, když dáš potom Bčko. No, tak se ti to tak to otevře. Budu zjišťovat, až budu nahoře. Vypadá docela hustě. Tak jo, tak jdem dolů? No, snažím se pomalu. Pomalu jdu za tebou, vepředu před tebou je nějaký krystal. No, to je super, ale já tam nevidím, že jo? Běž tam ty. Jak jako běž tam ty? Light Blue Crystal Cluster, to se to jmenuje. Čekej, uděláme to jinak takhle. Hejhle, krystal. Super, vypadá to, že jsme zrovna i našli takovou tu oblast, kde je taková ta zelená oblast. Kde jsou i ty krystaly, viď? Jo, jo, jo. No vidím tam nějaký, ale radši bych tam nechodil. Takže se nejdem, tady jdem na druhou moc stranu. Moc se mi tam nechce. Dobře, tady jdem na druhou stranu. Jdeme do strap. Jo. Však vidíš jenom ty krystaly, tyjo, to je hustý. Hustý. Musíme dávat prostě víc těch torček, no. Ale pak se to dá. No se to pak dá, když tady bude víc torček. O, pod náma mamina. No, slyším ty pavouky. Ale bedna. Farm crate, nebo co to je? Farmářská bedna. Počkej, může se otevřít pomocí... Shit, ty vole, já se lekla. Goblin. Ty jsi spadla? Jo, tam byla díra. Ty krásu lidi, tak já jsem se příšerně nelekla v životě. Jakože fakt, že jsem, no až vidíte tu kameru, která úplně, no. V pohodě, Marky? Jo, jsem nahoře. Tak můžeš se portnout za mnou, nebo já tě portnu? Ne, já se portnu na smrt. Dobře, tak ale v tom případě mám jít asi za tebou, protože předpokládám, že tam je... Hele. Je tam dost mobů, Marky, jo? Goblin... Mám goblinovou zbraň. Počkej, tak já si to zatím hájá, no, už umírám. No, ne, vy zabijte tam. Já ještě nemám svý věci, já už chcípám, chápeš to? Ježišmarja, tady nějak moc knížek. No takže právě. Chcípnu, jo? Jako... Jo, a další goblin a jsem právě mrtvá. Ups. Ups. Já bych ti šel pomoct, tak až se tam spamneš, tak mi řekni, já se portnu na tebe a půjdu ti pomoct, dobře, jo? Dobře, můžeš. Dobrý den. Já bych si ráda jako no věc. Já, no super, nic nevidím, jo, svítím. Jo, super, já jsem mrtvej, no.
Já nevím, kdo tam zničil tu torčku. Já už jsem jí tam dala. Creeper! Moc zase, ježišmarja, jaká nemám ráda tohleto. Dobrý den. Miniaturní skeleton, dobře. Ježišmarja! Já tě nezabil. Já vím, že ne. Počkej, já to tady pomalu zabijím teda, no. Pokouším se aspoň, doufám, že se mi to povede. Hele! Ta podělaná knížka už je mrtvá. Ježišmarja, chcípák jeden. Pardon. Je to mrtvý. A jak se dostanem nahoru? Portem. Dobře. Jo, vlastně lomeno home jsem zapomněla. Jo, tady tyhle ty zelený tiber, z toho můžeš získat jakoby expy, že jo, navíc. No jasný. Bacha! Ježišmarja, zase ten zombie villager nějaký. Dobrý. No a kudy půjdem? Tady tudy nahoru? Asi jo. Červený krystal. V čem ty červený krystal, nebo ty krystalice jako je vůbec jsou, no? Mě by to celkem právě zajímalo, k čemu to je. A je tady spousta nových oreček, všímáš si. Ale něco jsem viděla novýho, ale něco taky ne. Doha, já už Safír, bauxit. Je to tady hodně, no. Kam půjdem? Je, co to je tohleto? To je ten bauxit, jak pozor, jsem řekl? Pozor, to je boss nějaký boss. Co to je? Mob Shadow, Adaptable Molten, nějaký boss. Zabo. Jako, já mu ubírám jenom jedno hápko, jo. Proč mu ubíráme tak málo? Nevím. Stačí do něj bouchat i něčím jiným, Maki. To, že máš meš, vůbec na to nezáleží. To je jedno. Ne, jakože takhle můžeš do něj... Běž pryč od ní. Musím Makinu chránit, viď? Ono, když necháš svůj meč nabít, au, tak to je v pohodě. Co to je? Makino, já to měl na sobě, co to je? Dělá to pěkně hnusný zvuk. Já jsem to měl na ksichtě. To bych nechtěla. Pozor, Maki, vedle tebe je... Nekoukej na něj. Jo, už jdu. Co to je za to červa? Hele, orbek. A otevři ho. Diamanty. Ten? Teda goldovej ten, goldy tam byly. Aha. Hele, teďko koukám, když nám kouknu na toho... To červa, nebo co to je, tak mi to ukáže, že to je parazit. Hustý. A že se dá jíst. Fuj. Počkej, hele, dám si parazita. Jsi nechutnej. No, mám hunger, no. Překvapivě. Já myslím, že půjdeme vlastně někam nahoru. Jo. Yeah. Jako spoustu oreček to tady teda máme, a my co jediným, když jsme si jako nejvíc asi potřebovali, tak je samozřejmě diamant. To tady asi nenajdem, i když jako nikdy nevíte. A samozřejmě i iron, i když ten iron si můžeme kupovat, což je docela taky fajn. Jo, to je fakt pravda, to jsme vlastně minule jsme je vlastně koupili, jsem to pěla, sakra, mám up to jump. Je, kde seš? Furt tam dole? Kam jsi šla ty? No já jsem furt na tom místě. Kde? Jo, tam seš. No, tady dole jsem. Hele, co je prosperit or? Jo, vím. To je pro mě k nějakému kraftění, ale jakoby momentální chvíli asi k ničemu zatím. To je jedno, stejně jak jsem to nevzala. Dobře. Jako, já bych dneska jim to spíš jako proskoumal, aby jsme věděli, co jako vůbec kolem nás tady jako je a takhle. No jasný. Protože, nebo nějaký orečko bych třeba samozřejmě vzal. Ale co ten creeper? To nic, ten je v pohodě, to je support. Jo. To je hodnej creeper. No, je. A pak, bum. No ale nebo on ti spíš jde pomoct. Je fakt, jako ten je takový pomáhavej. Au! Dobrý, potřebujeme se dostat nahoru. Dobrý. A všude dávám ty torčky, no jo. Vážně mám hlavu od skeletona, nechci. Maki. No. Koukej, co je to tamhle před náma? Kouknu se hned. Ježišmarja, co to je? Já právě. Hele, vidíš tady to fialový, to chci. Je to zvláštní zvuky. Ha! Pozor, jde to k tobě! Ne, co to? Ono se to vylekalo. Někam to běželo a zmizel. Já jsem slyšela, jak to zakřičelo. No to bylo ono. Aha. Ne, ono to spadlo na zem. Proč je tady takových divných nových věcí? Je. Nevím. Ale to dole chci. To dole chci.
Dobře, to svítivý, myslíš, viď? No jasný. Okej, okay, no, okej. Okay. Jinak já se kouknu, samozřejmě se můžeme kouknout i do questbooku, jestli náhodou ještě, třeba... tady to je fialový. Jo. Jestli tu třeba nejsou nějaký speciální věci, které bychom mohli splnit právě takhle dole. Ale vypadá to spíš, že asi ne. Vše škoda. Au. Hm. Doufal jsem, že se trefím do vody, víš? Ale železo, že by zobral. Pardon, no, já se snažím aspoň neumřít. Což se ti moc nevede. Ne, no. Co tě zabilo? Skeleton. Mhm. Já už tě vidím s mečem. Ježdeblň voda. On jako ten skeleton má docela dost hápek, ale už je po něm. Mhm. Tak. Dobrý. Můžeme jít dál. Mám teda brát ten iron? Jo, něco vem. Jenom ještě koukám sem. Jo, tady to vede zase dolů, dobrý. A už tam je redstone, což je dobré znamení. O, a crystal ore, to je nějaký potom. Taky chci něco vzít, třeba tohle dám pryč, jo. Tak já jdu pro ten iron. OK. Ať ho máme hodně. Ježišmarja. Co pak? Takový bludiště, o, co to je? Crystal ore. Jo, jo, ten myslím, že už máme nahoře, ale. To je jedno, i tak to vezmu, i když nemám místo, ale vezmu to. Ne? Dobře. A myž dám akina. Opal or. Ten myslím, že je k ničemu zatím. Dobře, tak obrát nebo. Oh, tady teďko láva naráží na vodu. No, a jo, voda... Má jo, to a dobrý efekt. Jsou tam ty sépě, tam bych nechodil. Jo, tak to nejdem. Já už stejně budu mít za chvilku zničený ten. Krumpáč. Jo. Hmm. To používáš furt ironovej, co? Cože? Že používáš furt ironovej, ne? Jo. Dobře. A jaký bych měla používat? Tak já mám ještě furt kamenej taky. Dobře, to už nemám hodně dávno. ok. Hele, tak půjdeme sem, pojď. Tady do toho mineu zrovna. Dobře. Tam vypadá, že i už světlo. Nemám míst. ano, samozřejmě markety. Jeli to, musí spálit. Klasika. Jo. Okej. Okay. O, tady můžeme jít dokonce dolů, hele. A to je konec, aha. Jo. Dobrý mine, děkujem. Jo, ano. A tady to pokračuje, kam jsi šla? Aha, konec. Jima, ty seš fakt jeli to. Tak pardon, jak víš, to tam nevidíš ani na dva kroky, tak to, jak to mám vědět, že to končí hned za chvilku, za rohem. A tady jaký, hele? No, tak konec. Okej. Okay. Už nemám krumpáč. Protože to ničíš rukou? Jo, proto, tak běž kopat, ne? Máš tam krumpáč. Ty jenom čumíš. Já ne. Já prozkoumávám. No to tak. A to se dělá očima. Ježišmarja, ty máš ještě k tomu tohle ten. No jo, no, aspoň nějakej. Je fakt, že seš na tom líp, než já jsem tam. Jo, daleko jsme se dostali. No, jo. Hlavně tam nechcípni. Pomoc. Někde voda? Ne. Jak Nerozprskávej se u toho. Běž pryč. Pardon. Dobrý. Dám si krysí kebab. Jo, ok, když si co chceš, ale jak se dostaneme nahoru? Lomeno home? Jo, pravda. Jdem spát. Jo, bych spát. Je, pavouk, pojď sem. A potřebuji si udělat novou čestku. Co? Co to teďka vypadlo za knížku? Nevím, co to je? Nevím. Koukni. Potřebuji udělat... Vážně máš... Vážně z tebe, Maky, no. Vypadla knížka. Jmenuje se to Strange Dreams. No. Je to knížka o tom, že Maki měla nějaký sen. Hustý. A ten sen máš popsaný v té knížce. Tak ho nečti. Ne, hezky si ho přečtu. O to, že to bylo o nějakých klukách, co? Prasárny to budou. No jo, já už to úplně vidím. Ne. Pumpkin seed mám. Jo, já je mám taky. No. Nebo ty si možná jsem vyhodil, no. A dobrý.
Dobrý. Jinak ještě jsme si chtěli udělat smaky, to jsme možná měli udělat asi předtím, než jsme dneska někam šli, já jsem to úplně zapomněl zase. No. Měli jsme si udělat ty backpacky. Jo, baťušky, ano, Venda hezky poctivě sbíral kůži. To ledro, ano. Vlastně dají se udělat tím stylem, že tam, když dáš teda tu questy, no. Tak tam je napsaný backpack, je to vlastně i quest a máme na to recept. Potřebujeme 4 stringy a 4 tent leather. Dobře, já teďka pumpkin seed jsem dostala věci. Tent leather uděláme z bound leather a bound leather uděláme z klasický kůže a ze 2 stringů. Jo, tady. Máš stringy? Vyhodila jsem je dole. Jak jsem měla vědět, že je budu potřebovat? To máš tušit. No. Tak prý pozdě. Tak rip, no. Tak lidi žádný baťušky nebudou, protože já je taky nemám. Tak prý příště. A když tady máme počky 2, aspoň. Takže aspoň můžu udělat jednu tu tent leather. Máně si takhle, teďka koukám na ty kesty, tak si říkám, sakra. K čemu nám všechno tohle bude? Já sám nevím. Ale doufejme, že na to přijdeme. Někdy. Hele, už jednu tu mám, takže já ji zkusím rovnou i vypálit. Tady už sám vypaluje jedna ta leather. Oh, počkej. Your fingers tingle strangely as you handle the crystal. What does that mean? Maybe some rest... No, to já pak taky vypálím všechno. Oh. Jo, už vím, co si chci udělat. 2 a potřebuji 3. Tak, dám tam uhlí. Dej tam uhlí. Dám, protože klasický dřevo na to nestačí. Tak to je bída. Jo. Tak dobrý, takže máme teda jeden ten tent leather, se který se teda fakt dá potom teda dělat ten baťoch, což bychom teda mohli potom nějak posléze udělat. Dobře. Jenom potřebujeme teda víc těch stringů, no. Tak to pak asi půjdeš hezky na hon a to, budeš krotitel pavouků. Dobře. No a já si myslím, že bychom to tady mohli ukončit krása. Akorát mi vyrostl i strom, takže jsem hezky pokácala. A už mi vyrostl i vlastně to černý dřevo, který vlastně používáme tam. A to musím taky pak skácet. No nic. Bude to pěkně nadlouho, než to skácím a já to tady asi ukončím s Vendou krásný, že? Jak kde seš? Já tady jako chodím, co to je? Jsou nějaký divný šutry. Dobře. Runestone. No nic, ale všiml jsi, že tady je strašně hodně marblu. Je, no, a to je většinou bejvá, když máš ty biomes oplanty, ty nový jiný biomy a takhle. No jasný, biomy, viď. Jo. Okej, my to tady teda končíme a tamhle to se pak půjdeme podívat ven do tamhle. Já nejsem u tebe. To nevadí, já ti to pak ukážu. Doufám, že se vám to líbilo a my se vidíme u dalšího videjka u Vendy, u dalšího dílu, takže se mějte krásně a čus.